Přátelé, větší, ale ne úplná monogamie, tedy jeden muž na jednu ženu, e, rovnoměrná takováhle distribuce žen ve společnosti, by z hlediska utilitarismu, tedy všeobecného prospěchu pro co nejvíc lidí, byla možná dobře ta větší monogamie. Tedy regulovat touhu mužů mít co nejvíce žen, kvantitu, a současně regulovat touhu žen mít top muže, tedy kvalitu. Muži chtějí kvantitu, ženy kvalitu. Protože jinak ten přirozený stav, když následujeme svoje sexuální preference, vede k tomu, že jen pár málo několik top mužů má skoro všechny krásné a mladé ženy. Feminismus chce regulovat jen sexuální preference mužů, tedy zatrhnout to těm mužům, mít co nejvíc žen. Feminismus by měl ale regulovat i ženy, které chtějí ty top muže. Protože jinak, jak říkám, to vede k tomu, že pokud bude sexuální svoboda žen, což feminismus chce, a zakazuje jen sexuální svobodu mužům, tak to povede prostě k tomu, že ty ženský budou skákat do náručí těm pár chlapům. Feminismus viní sexuální predátory, což jsou ti top muži. Odpovědnost a vina je ale i na těch ženách, který jim skáčou do postele. Pak ale zjistí, že nebyli jediný, že ten top muž má spoustu dalších jejich konkurentek v posteli, tak dají jako chudinky oběti hashtag mýtů, a viní jako zhrzené pomstichtivé milenky ty muže. Přitom ta vina a odpovědnost je na těch ženských, který taky následují svoji sexuální svobodu a sexuální preference a chtějí ty top muže, ale jako naivní husy si myslí, že jsou tak úžasný a jedinečný, že ten top muž chce jenom je a právě je. Přitom samozřejmě ve svém výsostném postavení chce i jejich konkurentky. Chce ošukat všechny mladý a krásné holky, jako to chce každý muž od nepaměti věků podle programu. A to je viděno jako špatně, když muž chce ženy, které mají kozy a prdele a jsou mladý, ale už není viděno jako špatně, že ženy chtějí vysoce postavený top muže, že jsou to zlatokopky, který jdou po, muže, který jsou uzn... po mužích, které jsou uznávaný, uctívaný a tak dále. Přitom je to stejná povrchnost, stejný evoluční mechanismus. To, že chlapi jdou po mládí a kráse, po tvarech sexuálních, ale zase ženský jdou po penězích, po sociálním postavení muže, po sociální kariéře a tak. Obojí je stejně povrchní, obojí je stejně vlastně dementní. Nebo prostě tak to je, tak to je. Takže nekritizujme muže za povrchnost, ženský jsou na tom úplně stejně. A jistá regulace zájmu utilitarismu, tedy utilitaristického kalkulu, všeobecný prospěch, všeobecný užitek, Maximalizace štěstí a minimalizace utrpení pro co nejvíc osob ve směru k monogami, k větší monogamičnosti by byla asi na místě. Nemusí jít o úplnou monogami, protože lepší muži můžou mít víc žen a lepší ženy si můžou víc vybírat, ale nemělo by to být tak, že jeden chlap má 20 ženských a druhý nemá nic a trpí. To pak vede k těm muslimským společnostem frustrátů, sexuálně frustrovaných mladíků, kteří nemají nic a jsou v prdeli.